No tak povídej. Čili, dámy a páni, tohle je story time o tom, co se stalo po minulým pátečním streamu. Potom, jak jsme hráli poprvé Until Dawn, OK? Čili tohle je příběh mojí cesty na Blavikon. Je to fakt dobrý, OK? Je to fakt dobrý, bude se vám to líbit, hej. Akorát, dobrý, OK. Tak jo, jdeme na to. Jak jistě víte, tak minulý pátek jsem byl krapet v píči. Jakože to Until Dawn bylo hodně krušný. Radovan tady používal moji hlavu pro orální stimulaci. To jsem nepoužíval, jsem náhodou. Já jsem ti utíral nudle o svý stehno. Jo, utíral nudle o stehno, no jo, ty jsi tak hodnej. Plitky, promiň. No, dobrý. Každopádně, prostě jsem byl hodně zbořený. Opravdu hodně zbořený po tom pátku. A tak jsem, jako věděl jsem, že druhý den totiž, což byla sobota, tak jsem musel jít na Blavikon samozřejmě, protože jsem chtěl jet zaklínačská akce do prdele. To si nemůžu nechat ujít. Nicméně, ráno jsem teda vstal. Vstal jsem asi v 9 ráno, s tím, že jsme šli spát někde ve 3, ve 4, nebo já aspoň teda. A vstal jsem v 9 ráno, s tím, že mi zvonil budík, že mi za 45 minut jede autobus do Práglu. Mě bylo tak blbě, mě bylo tak k posrání blbě, že jsem prostě ho típnul s tím, že nejedu. Prostě říkal jsem, já vím, že mě JJ zabije, ale já prostě nemůžu jet, já jsem absolutně v prdeli, já mám kocovinu, mě se chce blejt, já tam nemám šanci. Každopádně, šel jsem se vyzvracet, tak jsem to tam hezky mrdnul ze sebe a říkám si, už je mi trochu líp. Dal jsem si hezky samozřejmě hořký čaj, vypil jsem hořký čaj, že jo, dal jsem si jablko a říkám si, ty vole, mě není zas tak blbě. Jako, pospím si cestou do Prahy, pospím si pak cestou na Blavikon, já to snad zvládnu. Tak jsem se oblíknul, že jo, hej, připravený a všechno. A šel jsem teda na bus. A čekala mě více jak hodinová cesta do Prahy busem. OK. Čili jsem jel, že jo, a říkám si, prosím, jediný, co chci je, abych v pořádku dorazil do té Prahy a nezeblil se v autobuse. To byl můj obrovský strach, to byl můj jediný strach. Každopádně, sednu do toho autobusu a začne více jak hodinová cesta do Prahy, OK. Takže jedu a jako v celou dobu, ty vole, to není moc dobrý, jo prdele, tohle v píči. Pak jsem usnul a všechno bylo v pořádku. Prostě jsem spál, klídeček, cesta utíkala. A najednou, těsně před Prahou, před nástupištěm byla kolona. Řidič prudce zastavil, se mnou to suknulo, probudil jsem se. A co se vám chce, když je vám blbě, co se vám chce po probuzení? Přesně tak. Zvracet ještě víc než předtím. Čili jsem se probudil a úplně jsem to cítil. Úplně jsem věděl, že mám tak minutu, možná 2, když budu mít štěstí. A jde to ven, že tohle už prostě neudržím, ani omylem. Tak jsem koukal a jako, ty vole, nemám žádný pytel, nemám tašku, nemám nic do píči. Mám jenom svoji mikinu, že jo. A teď prostě, autobus přijel na nástupiště, lidi vystoupili a já si říkám, yes, píčo, zdvihnul jsem se, zeblil jsem se tam, ty vole, úplně letělo to, ty vole, jak skurvená scéna z Vymítače ďábla, ty kokot. Prostě to tam bylo, ty vole, všude, jo. Takže teď prostě zeblil jsem ten skurvený autobus. A tak jako koukám a říkám, dobrý, hele, nikdo si toho nevšiml, protože jsem seděl vzadu, autobusák byl vepředu, hej. A tak jsem, říkám, vyběhnu ven a nikdo nebude nic vědět. Úplně v pohodě, uteču z místa činu, ty píčo. Jack Rozparovač, vole. Tak jsem vyběhnul z toho autobusu, jenže pak jsem si řekl, hele, jsem čestný člověk, jdu to říct tomu autobusákovi, jestli tam má hadr, jestli tam má někde hadr nebo něco, tak to utřu za něj, protože nejsem svině, OK? Tak jsem vyšel z toho autobusu. A jo, a malej detail, OK? Já jsem si nablil takhle do klína, čili jsem měl poblitou celou levou nohu. Prostě džíny, ve kterých jsem přijel a měl jsem v nich být celý skurvený den. Takže jdu takhle k tomu autobusákovi, ten tam takhle zavírá ty zavazadlový boxy, že jo? Zavře je takhle a teď je připravený a já. Prosím vás, pane řidič? On se otočí. Podívá se na mě, podívá se mi do očí.
sjedou mu takhle ty oči k těm zeblitejm nohavicím. Úplně takovej, prostě ten jeho výraz najednou úplně skameněl. Úplně oči šly v sloup a úplně se chytnul za hlavu a to je čurák! A já vůbec nevím, co to bylo, pane řidič. Já jsem ráno vůbec nic nejedl, nepil, mě vůbec nebylo špatně, nepil jsem předtím nic. Já jsem nemocnej, víte, pane řidič. A on, do prdele! A já to utřu. A on, tady nemáš čím, ty píčo, myslíš, že tady mám hadr nebo něco? On mě úplně seřval na té skurvený zastávce. On se do mě úplně pustil jak svině. A i když na mě tam řval, tak mě ho bylo líto, ty vole. Mě ho prostě bylo líto, že jo. Protože mi bylo jasný, že to bude muset uklidit, vole. A hlavně, že s tím ještě bude muset jezdit. A tak mu říkám, pane řidič, ale v pořádku, ty zvratky, oni tolik nesmrděj, protože to je jenom čaj a jabko. A on, tak nesmrděj, jo, píčo! Úplně zaběhnul, vole, dovnitř, do toho autobusu. Zaběhnul do toho autobusu, zavřel a odjel. Tak já tam stojím, že jo. Stojím tam v poblitých kalhotech. Tak jdu ještě rychle na záchodky a u umyvadla. Jsem takhle nacpu nohu do toho umyvadla. Drhnu to tam, píčo. Aby jako, že řeknu, hele, v pohodě, řeknu JJovi, že jsem se polil, vole. Že jsem se pochcal. Že jsem se... že jsem se pochcal. To bych moc nezachránil, ne? Řeknu, že jsem se jenom polil a že to je v pohodě, že to uschne a že můžu klidně vlízt k němu do auta. Vole, snažil jsem se, ale nevyšlo to prostě ani hovno. Takže... Zdvihnu mobil. Volám Jayovi. Jay, máme problém. Možná jsem si po cestě do Prahy zeblil kalhoty, takže bychom mohli jít koupit nějaký nový. Tak jsem sednul k němu a jeli jsme koupit nový kalhoty a ty starý jsem rovnou hodil do kontejneru. Konec příběhu. Proč se nedal bezdomovcům? Ty vole, protože prostě byli zeblitý. Ale ty vole, tohle to se mi ještě nikdy nestalo, vole, takže